Vítejte u záznamu z Alzheimer Café, pravidelného setkávání odborníků, pečujících a lidí se syndromem demence. Tak jméno si pamatuju, Johana Křížová, už jsme se tady několikrát viděli, Johana se přišla podívat i na několik našich večerů, takže ví, jak to probíhá. Věnuje se gerontologickému poradenství a péči zaměřenou na péči o seniory a vzdělávání v oblasti demence. Dneska se budeme s Johanou povídat o nefarmakologických způsobech léčby, což je zní jako docela účinně, ale ono to zase tak složitý není, když nám to Johana vysvětlí. Ostatně i proto tady máme ty balónky, jak tady vidíte, to není ještě nějaký pozůstatek Velikonoc, nejsou to tady přefouklá velikonoční vajíčka, ale i o těch bude řeč a proto i tady máme Bugýho, který patří také do nefarmakologických způsobů léčby a i proto máte na stole ty piškotky, klidně si můžete zobnout i vy, ale kdyby k vám přišel Bugý, tak mu můžete dát, protože oni jsou teda primárně jeho. Ale jsou to piškotky lidské, takže rozhodně, když si zobnete, tak vám vůbec neublíží. Bugý je na to zvyklý, můžete mu klidně dát. Já jsem se ptala Johany, když spořádá všechny piškotky na všech stolech, jestli to přežije, tak prej úplně hravě, takže klidně. Viď, Bugý? Ano, tak já si teďka sednu a začneme si s Johanou povídat. Takže Johano, vítám tě na Alzheimer Café. A na začátku, než se pustíme do té debaty o balonkách a o Bugým a o nefarmakologických způsobech léčby, chtěla jsem se zeptat, protože jak to tak napadne člověka, že se vlastně zaměří na péči o seniory, to tak jako není úplně běžné v naší společnosti ještě pořád. Dobrý večer, děkuji hlavně za pozvání, zdravím všechny. Já jsem vlastně už od malé cítila hrozně pozitivní a kladný vztah k seniorům. A seniori navíc, kteří trpí demencí, ještě mají určitou specifickou věc, kteří žijou hodně v přítomnosti. A vlastně mě fascinuje, když vidím, jak se přizpůsobí náš přístup k těm lidem, jak vlastně dokáže ta péče mít úplně jiný efekt. A proto vlastně taky se i věnuju nefarmakologickým metodám. Chtěla bych se na začátek omluvit. Já jsem dlouhodobě žila v cizině a vlastně všechno, co se odehrává v mé profesi, mám v mozku naprogramovaný ve francouzštině. Takže třeba stane, že se nebudu moc pořádně vymáčknout. Tak se omlouvám, ještě určitou terminologii v češtině nezvládám, ale když tak se zeptejte potom, ráda dovysvětlím. Já bych chtěla jenom říct, že jsem se s Johanou předem sešla a rozhodně neměla ani vteřinu problém se vymáčknout. Jak vidíte, mám tady několik stránek, jak si poznámek, které jsem získala od ní, takže si myslím, že to bude v pořádku. Tak pojďme k věci, Johano, co to jsou nefarmakologické způsoby léčby nebo péče? Takže vlastně do nefarmakologických metod můžeme zahrnout širokou škálu věcí. Nejedná se jenom o to, jaké aktivizační nebo stimulační aktivity s člověkem provádíme, ale jde i na to, jakým způsobem s ním komunikujeme, jak upravíme prostředí na jeho potřeby, které se během vývoje nemoci mění. Je to o tom vlastně, jaký má režim v tom dni, jakou slovní zásobu používáme, jak se k tomu člověku postavíme i fyzicky, jestli jdeme ze zadu nebo ze předu, jestli jdeme blízko nebo dál. Je vlastně, a potom jsou i další nefarmakologické metody, jako je zooterapie nebo kanisterapie, muzikoterapie. My můžeme začlenit různé způsoby vlastně stimulace, ale zároveň i uklidňujících prostředků, ale je to vlastně souhrn všeho, co nás obklopuje nebo co je v prostředí toho člověka, ale vlastně všechno kromě medikace. A ono často se rychle šáhne po nějaké magické pilulce v případu určitých symptomů demence, ale ne vždycky ta efektivita té medikace má ten výsledek, který jsme očekávali. A ty nefarmakologické metody, vlastně jejich kouzlo je v tom, že nemají žádné nežádoucí účinky, vlastně většina jsou pouze žádoucí a ten efekt vidíme okamžitě, jo? Když změníme přístup k tomu člověku, změníme způsob, jakým s ním jednáme, tak vidíme jakoby okamžitou zpětnou vazbu z jeho strany, tu reakci. Když se třeba nějaká molekula, dejme tomu antipsychotik nebo antidepresiv, musí nastavit na toho nemocného člověka, tak trvá týdny, někdy i měsíce, než se najde správná dávka a správná molekula. Takže to je výhoda těch nefarmakologických metod. Já bych chtěla říct, že určitě tady to není celé o tom, že bychom měli říct, že teď vysadíme léky a změníme způsob chování k nemocnému a všechno prostě bude parádní.
ale je to jenom jeden z dalších takových jako momentů, kdy si můžeme uvědomit vlastně, co ta péče, správná péče, všechno může ovlivnit. A to mě zajímá, když my tady se bavíme o tom, že některé léky by třeba mohla nějakým způsobem doplnit nebo trošičku vlastně i tu dávku, tak co vlastně dokáže ten správný přístup, jak vypadá, k tomu se dostaneme, ale co dokáže ten správný přístup ovlivnit? Hlavně je to o tom, že dokáže buď to velmi rozčílit toho člověka, třeba když má někdo úzkostný stav, tak se to ještě vyeskaladuje jako na vyšší úroveň, nebo sklidnit. A teď mi to vypadá. Co může ten správný přístup ovlivnit? Nebo určitě jeho chování a jeho vlastně komfort v tom prostředí a v naší společnosti, protože o tom to vlastně je a má velký vliv na to, jaký vztah si s tím člověkem vytvoříme. A pokud s člověkem s demencí dokážeme si vytvořit plnohodnotný vztah, založený na nerespektu, důstojnosti a vlastně na respektu a důstojnosti, tak ten člověk jako reaguje na nás úplně jiným způsobem, než když je to o tom, že tam my jsme nějakým nadřazeným člověkem a říkáme mu, co má dělat, jak má dělat, proč má dělat. Takže vlastně ta nefarmakologická metoda nám pomůže vytvořit a navázat si s tím člověkem vztah, aby on se cítil adekvátně a aby se cítil, že v nás má oporu a má pocit bezpečí. Tak to asi víme všichni z úplně jiných a mnohem víc banálních nemocí, že když se cítíme dobře a příjemně, tak se nám prostě i ta nemoc lépe snáší a tak dále. Ale než si řekneme, co jsou ty správné metody, tak pojďme si říct, co je ta špatná metoda nebo špatný přístup. Nebo neříkejme špatný, protože nikdo učený z nebe nespadl a všichni děláme chyby a tu péči se nikde neučíme, se učíme za pochodu. Takže co je ten přístup, který třeba neúplně dělá nemocnému dobře? No, tak určitě je velmi nevhodné někoho, kdo trpí demencí a dezorientovaný v čase a prostoru, tak ho uvádět do té naší reality. A neustále opakovat, ale ne, tohle se nestalo, ale ne, ty už děti nemáš ve školce, ty už prostě máš děti vyrostlé. A vlastně my se často snažíme uvést toho člověka do té naší reality a říkáme si, čím víc mu to budu opakovat, tak on to časem pochopí. Ale tady je hrozně důležitý vlastně pochopit to, že nejde o to, že by ten člověk nechtěl, ale ten mozek ztrácí určité schopnosti a tím pádem ten člověk nemá tu kapacitu, co třeba mýval dřív, aby se orientoval v čase a v prostoru. A jeden náš profesor na univerzitě v Montrealu, kde jsem studovala, to hrozně hezky popsal, že vlastně ten člověk s demencí dělá přesně to, co člověk s demencí dělat má. A všechno je v naprostém pořádku. Že on má být neklidný, on má dělat věci, které nám nedávají smysl, ale jemu smysl dávají a vlastně to i pomůže tak jako dát takový pocit úlevy těm pečujícím, než aby jsme si řekli, ježiš, to je hrozný, on zase udělal tohle a tohle a já tomu nerozumím a už jsem to třikrát opakovala. Tak se tak jako nadechnout a říct si, to je vlastně všechno OK, všechno je v pořádku. On dělá přesně to, co člověk s demencí dělat má. On má být dezorientovaný v čase a v prostoru. Nemá si vzpomenout na to, co se stalo před 5-10 minutami nebo před jedním dnem. Nemá být klidný v situaci, kdy mu není něco pohodlné a tak dále. Ale ještě jenom bych chtěla uvést na začátku farmakologické a nefarmakologické metody. Vlastně i ministerstvo zdravotnictví v Quebecké provincii v Kanadě doporučuje a i vlastně tady spousta jako studií na to je udělaných, že jakákoliv farmakologická metoda by měla být vždycky doprovázena nefarmakologickou. Oni vlastně na sebe tak nějak navazují a než se předepíše nějaký lék, které jako určitě to v určitých situacích je nutné. Já neříkám, že vlastně vyzadit všechny léky, to v žádném případě, ale vždycky je dobré vyzkoušet co nejvíc nefarmakologické metod, jestli náhodou něco nezabere. A až když zjistíme, že to nezabírá, tak se předepíše teda nějaká molekula a ten člověk je v pozorování, ale zároveň se to doprovází nefarmakologickou metodou. Uspůsobí se prostředí, uspůsobí se komunikace. A ještě bych chtěla upřesnit behaviorální a psychologické symptomy demence. Co to vlastně je? Ono to zní hrozně vědecky, ale je to vlastně cokoliv, co se týká vlastně chování a takového psychického stavu toho pacienta nebo toho člověka, který trpí demencí, to znamená úzkostné stavy, apatie, deprese, takové to blouzení, chození, jakože máme pocit, že něco hledá ten člověk. Jo? Je to vlastně, když cítíme, že není něco v pořádku, něco mu vadí, může to být i výkřiky v noci, takže cokoliv, co se vztahuje vlastně k chování toho člověka.
Ty jsi tady říkala, že my bychom, a už jsme se to tady už několikrát opakovali během našich večerů, že my bychom měli vlastně vstoupit do světa nemocného spíš, než abychom se snažili ho přitáhnout do toho našeho světa. Povídali jsme si při přípravě třeba takový učebnicový příklad, kdy vlastně nemocný najednou začne říkat, že mu něco ukradli. A ty jsi říkala, no ale to je právě to, že my bychom jako mu to neměli vyvracet. Ale teďka já se zeptám, já jako pečující mám strach, že když mu to nebudu vyvracet, ale budu s ním tak jako souhlasit, tak jestli já ještě vlastně nezvýším tu jeho paniku z toho, že tady někdo v tom bytě je a krade. Toho já se bojím a proto se snažím jako mu vysvětlit, že to takhle není. No, to je velmi dobrá otázka. Ono vlastně nejde o to tu jeho úzkost ještě zvýšit, ale jde o to vlastně, co bych doporučila v tomto případě. Někdo říká, Ježišmarja, mě všechno ukradli. A měla jsem takový přístup s jednou paní v pobytovém zařízení a všechny ty pečovatelky, které měly hrozně dobrý úmysl, jí říkali dokola, ale ne, oni do vás neukrad. Prádlo máte v prádelně. Ale ona v tu chvíli se cítí naprosto neadekvátně a nepochopená, protože ona v její realitě byla právě okradena o její oblečení a je z toho úplně jako nervózní a neví, co se děje a je psychicky na tom špatně. Takže první, co vlastně je vhodné udělat, je ne říct, ano, vás ukradli a ukradli vám ještě víc věcí a jakoby vyživovat tu její domněnku, která samozřejmě není reálná, ale vlastně akceptovat tu její emoci a přijít tomu člověku a říct, Ježišmarja, vás dneska okradli, no to je mi ale strašně líto. A vlastně ukázat nějakou empatii a ten člověk najednou si říká, tak konečně mi někdo rozumí, konečně někdo chápe, v jaké realitě já žiju a nedělá ze mě blbce, protože ona si vytvořila ve své hlavě nějakou realitu a pro ní je reálná. A vlastně je na nás to, že náš mozek ještě má kapacitu přizpůsobit se její realitě, ale její mozek tu kapacitu nemá. Takže je to o tom, že my vlastně se přizpůsobíme tomu člověku a vlastně první, co je potřeba, je validace té emoce. Protože to, jak se člověk cítí, ten nemocný, je stoprocentně reálný a platný, i když ten zdroj té emoce je úplně fiktivní a nereální. Takže i když ten člověk říká, mně se stalo něco, co se vůbec nestalo a nemá žádný smysl, ale to, jak on se cítí, je stoprocentně reální a on tu úzkost opravdu prožívá. Takže přijít k němu a říkat mu, ale ne, to není pravda, tak on se vlastně naopak, vy s ním ten vztah narušíte a on potom vlastně ztratí důvěru k vám a když potom budete třeba chtít, aby se najedl a přinesete mu jídlo, tak on si jakoby zapamatuje, ježišmarja, ale ta leta, když tady byla, tak ze mě dělala blbce. No, on si bude myslet navíc, že mu lžete, protože jeho vážně okradli. A vlastně ten vztah se naruší a potom už není jako ta spolupráce s tím člověkem je mnohem těžší. Když přijdete a řeknete, mě je to tak strašně líto, že vás okradli. Já kdyby mě okradli, tak bych z toho teda byla ještě víc nervózní nebo stejně nervózní, jako jste vy, já to úplně chápu. A tam je třeba i jako vhodný jenom dát ruku na rameno, pokud ten člověk má tu kapacitu přijmout nás v tom jeho prostoru, tak to vůbec není na škodu. Říct, ježiš, ale mě to fakt mrzí. A musí to být jakoby upřímné, opravdu se do toho vcítit. A oni jsou často hodně citliví i na neverbální komunikaci. Takže jakmile si řekneme, ježiš, má jako zakroutíme očima, a řekneme si, že to zase tady, tak prostě ten člověk vycítí, že jakoby ho ignoruje, nebo že ho jako... Že mu prostě nevěříme. Že v uvozovkách z něho děláme někoho hloupého, kde je vlastně úplně tak dezorientovaný, než to, když se vlastně na něho napojíme a dáme mu tu empatii a validujeme tu emoci. A potom necháme ho vlastně, aby se o tom vypovídal. Jo? A potom se časem, my si tímto si s ním navážeme ten vztah. A potom je vhodný jakoby téma odvíst na něco jiného. Například, já jsem měla paní, která říkala, že ji okradli, takže 5-10 minut jsem si vyslechla na tom, jak je z toho hrozně prostě vyřízená, naštvaná. A pak jsem si řekla, no a co vám teda ukradli? Jako oblečení a nějakou halenku a byla černá nebo jaká? A teď jsem viděla, že tam na pokoji měla fotky a měla tam jednu fotku, na které měla černou halenku. A říkám, a to je tahle halenka? No moment, ale to jste tady měla na nějaké oslavě a to máte hezkou fotku. A kdo to je na té oslavě? A jakoby nenásilným způsobem odvedeme téma na nějaké téma jiné, které je příjemnější. Ale nelze přeskočit tu etapu té validace. Tam je strašně důležitý prostě tomu člověku dát tu empatii a pak takovým nenásilným způsobem odvést téma na něco jiného a on ten člověk si jakoby přeladí úplně na jinou notu a cítíme, že najednou to z něho spadlo a on má pocit bezpečí. Je tady někdo, kdo mi rozumí, nedělá ze mě blbce, neříká mi, že jsem úplně dezorientovaný, ale je tady někdo, kdo mi rozumí, kdo mi řekne, že je to v pořádku, že se cítím, jak mám a vlastně
on se mu úplně cítíme jako takovou úlevu z jeho strany. A pak se otevře vlastně novým tématům. A je potom na nás, aby jsme tak jako šikovně z toho vyklouzli na nějaké jiné téma, které je příjemnější. A když se třeba za půl hodiny stane, že ten člověk se vrátí zpátky do toho jeho delíria, že vlastně ho okradli, tak začneme úplně od začátku tím samým způsobem. Ježíš, no to je ale vážně strašný. A mě třeba v životě dvakrát vykradli, takže jsem s tou paní opravdu byla schopná soucítit. A říkala jsem si, víte, že mě taky dvakrát vykradli a že to teda fakt není příjemný. A to je celé, vlastně nesnažit se ho vyndat z té jeho reality. Protože vlastně tyhle ty symptomy behaviorální, psychologické, oni vlastně to se děje v té demenci. Ten člověk je dezorientovaný v čase a prostoru a ztrácí schopnosti, kapacity, komunikace. On není už schopen vyjádřit svoje potřeby a není schopen najít způsob, jak na ně odpovědět. To znamená, že když třeba někdo potřebuje, chodil pravidelně běhat každé ráno nebo jednou týdně a najednou má demenci a už není schopen vykonávat tu fyzickou aktivitu, kterou vykonával a není ani schopný to komunikovat. On není schopný říct, Ježíšmarja, já si potřebuji zabíjat. Tak co se stane? Zvedne ze židle nebo se začne takhle pohupovat a chodí po celém bytě a něco hledá a je nervózní a teď nevíme, co se děje. Ale vlastně zatím ten zdroj je, že mu chybí třeba fyzická aktivita. Takže v rámci vlastně i těch nefarmakologických metod je hrozně důležité pracovat s historií, biografií a životním příběhem toho člověka. A je to vlastně všechno o individualizaci toho přístupu. Když byl někdo hodně aktivní a třeba pracoval někde v továrně manuálně, tak nebude mít stejné potřeby jako někdo, kdo byl velmi pasivní, už byl takový samotář, introvert a žil třeba na vesnici versus někdo, kdo žil ve městě a byl aktivní. Takže je hrozně důležité znát vlastně příběh toho člověka. A často se říká, že jako vlastně to, co ten člověk měl dřív rád, tak teď rád nemá, ale platí to podle tvých zkušeností? Já s tím úplně jako nesouhlasím, protože si myslím, že základní charakterové vlastnosti a základní věci, které ten člověk měl rád dřív, jako se nemění. My nezměníme, ta demence nemění, kdo jsme. Ta demence mění vlastně náš mozek, ty nervová propojení tam a tak dále, to v tomhle si jde do dajmu. Ale vlastně demence způsobuje, že nejsme schopni vyjadřovat naše potřeby a nejsme schopni je sami uspokojovat. A jsme stoprocentně závislí na našem prostředí, aby ty naše vlastně potřeby uspokojilo, aby na ně odpovědělo. A v to vlastně chce, aby ten personál, který s námi pracuje, nebo i ty vlastně neformální pečující v tomhle mají výhodu, protože často toho člověka znají oproti personálu v pobytových zařízení, kteří vlastně toho člověka neznají. Takže vlastně na nás, aby jsme si řekli, kdo ten člověk je, co má rád, co vykonával vlastně za aktivity a přizpůsobili mu tu péči tak, aby to vyvahovala jeho hodnotám, jeho preferencím a tomu, kdo on vlastně je. Ty jsi tady několikrát, když jsi začínala ten příběh s tou krádeží a s tím, jak s takovým člověkem mluvit a pracovat, tak si několikrát použila ten dotek, tu ruku na rameno, což si myslím, že je velmi uklidňující prvek, ale zase asi ne pro každého. Jak je to vlastně s tím intimním prostorem? Může se stát, že když se někoho dotknu, takže ho vyděsím a pokud se to stane, co mám v tu chvíli udělat? Jasně, tak my, že ho přistupujeme dobře, nechat si, my říkáme, že vlastně náš intimní prostor je tam, kam vlastně, když si rozpažíme a uděláme takové kolečko, tak kam až dostaneme. Takže jakoby od kolen, vlastně cokoliv je od kolen nahoru. Takže určitě jako není vhodné se dotýkat prostě blízko jako nahoře na stehnách nebo na břicho, že jo, nebo i jako hlava, to není úplně příjemné. A je to o tom, jak je potřeba naslouchat také neverbální komunikaci toho člověka. Takže my vidíme, jestli má známky prostě agitace, úzkostní stav, je nervózní a mohla by tam být určitá agresivita, tak samozřejmě odstoupíme a hodnotíme situaci jako s odstupem. Není vhodné hned přijít a dát mu ruku na rameno a říct, ježiště, já chápu, že ti je ti teda smutno, nebo ahoj, buďí. Je mu smutno. Je ti smutno. No, takže určitě je potřeba prostě toho člověka vycítit, v jakém on je rozpoložení, ale já třeba, když jsem pracovala s tou paní, kterou okradli, tak jo, ona vyloženě, jako jsem jí dala ruku na rameno a pak vyloženě bylo vědět, že jsem se jí zeptala třeba, potřebuješ obejmout, nebo potřebujete, že jo, vykáme. A jenom jsem jí objala a vlastně jí se hrozně ulevilo, jo, že ona, že to je taky vlastně u těch lidí s demencí, my se jakoby bojíme toho doteku. Ale oni vlastně v těch pobytových zařízení ten dotek jediný, který dostávají, je vlastně v rámci nějaké hygieny, jo, vyměna inkontinentních pomůcek a tak dále. Takže je to nějaký zdroj jako afekce, tam už vůbec není. A to je jedno z našich základních potřeb, vlastně i ta afekce. Takže pokud
z toho člověka známe a víme, že mu to není nepříjemné, tak to není na škodu. Hmm. Není ale dobrý takový to jako takhle drbání a to je dobré vlastně. To děláme často, ano. No, je spíše dobré prostě ne prsty, ale dlaní ruky a takovej jakoby tlak celou dlaní ruky a můžeme třeba jenom takhle jako promasírovat jemně rameno. Taková jako přítomnost, aby ten člověk cítil, že v tom vlastně není sám. Že a já asi už při tom dotaku poznám, jestli prostě tam přijde nějaký takový uvolnění. Ano, když vidíme, že člověk ucukne, tak se samozřejmě okamžitě stáhneme a je důležité naprosto respektovat jeho prostor a co vlastně kam až on nás pustí. A vlastně jakmile je dobré vlastně reagovat okamžitě na nějakou negativní reakci z jeho strany, aby on se cítil respektován. Hmm. To je strašně důležitý. Takže my jsme říkali, že člověk potřebuje tedy ten dotek, potřebuje respekt, potřebuje validaci emocí. Ano. Co ještě by? Já vím, že každý člověk je jiný, to jsi tady i říkala, že i s jinou jaksi historií životní a vždycky ten přístup bude víc individuální, než nějaký jaksi zaškatulkovaný. Nicméně asi takový ty potřeby základní, ty bychom mohli. Já bych třeba řekla, že často problematické situace jsou s hygienou a vlastně, co jsem pozorovala v prostředí, kde jsem pracovala, tak ty pečovatelky neustále opakovaly, no jdeme se koupat, musíme se jít koupat, jdeme se koupat. Ten člověk říkal, ne, je důležitý respektovat to ne a zjistit také, co je spouštěčem té negativní reakce. Jo? Třeba to je slovo koupel, takže potom se dá použít nějaká jiná slovní zástupa. Budeme se osvěžit, budeme se otřít, budeme se zahřát, třeba když ta koupelna je dobře vytopená. Jo? No, u té hygieny je důležité taky pozorovat to prostředí a vlastně adekvátně ho přizpůsobit, protože nikomu se nechce sleknout se do noha v koupelně, kde prostě je chladno. Je to zase o tom, že ten pečovatel by se třeba s tím člověkem mohl pár minut nebo čas, který má, s tím člověkem sednout a popovídat a navázat určitý vztah a pak ho vzít do koupelny. A pokud to nejde, tak je možné prostě jenom přenést žínku a otřít se žínkou a počkat chvíli a potom jakoby po etapách rozkouskovat tu péči, co chceme poskytnout na etapy, které jsou stravitelnější pro toho pacienta nebo teda našeho člověka, který trpí demencí, jakoby respektovat jeho rytmus. Ono se to zdá, že to bude trvat díl, ale vlastně to podpoří ten náš vztah a my, když se k tomu člověku vrátíme později a budeme chtít vykonat nějaký jiný úkon, tak už to bude zase mnohem rychlejší, protože nebudeme se setkávat s nějakou negativní reakcí z jeho strany a on nás nebude vlastně odpuzovat a říkat ne, já nechci. Protože v těch zařízeních kolikrát vlastně pečovatelky mají uniformu, že? Takže když má jedna pečovatelka špatný přístup a tomu nemocnému přistoupila příliš rychle a říkala mu ne, tohle ne, jo, tohle jo, a nebyla vlastně, nenaslouchala mu, tak ten člověk si spojí prostě bílou uniformu s někým, s kým mu je nepříjemně a potom, i když přijde jiná pečovatelka, tak může reagovat vlastně negativně. A ta pečovatelka se říká, ježišmarja, já jsem ještě nic neudělala. No jo, ale včera tady byla nějaká jiná pečovatelka, která prostě nabořila ten vztah, takže je hrozně dobrý, aby tam vlastně fungovala i komunikace, mezioborová spolupráce, aby všichni vlastně pracovali stejným směrem, nalenázený na stejnou notu a pak je ta péče mnohem snadnější. Pojďme z toho domu se zvláštním režimem zase do našich domácností, kde my jsme ti pečující o našeho nemocného a zůstaňme ještě chvilku u té koupele, protože ta nahota je leckdy nepříjemná nejenom z důvodu nějaké teploty a tak dále, ale my se cítíme nazí velmi zranitelní. Mm-hmm. A samozřejmě, že když jsme sami, tak to je v pořádku, ale možná, že v člověku zůstane i ten pocit té zranitelnosti i ve chvíli, kdy už ten mozek nepracuje tak, jak pracovával dřív. A jak říkám, ten pocit zranitelnosti tam zůstává. Je tady nějaká pomůcka, třeba nechat tričko nebo ano, prostě vzít nějakou koupací košili? Můžeme klidně i nechat ručník celou dobu prostě přehozený přes záda, velkou osušku, že ten člověk může zakrýt partie, které prostě chce mít zakryté. A pokud je dobré taky navést ho do toho pohybu mytí a nechat ho samotného vykonat tu část té hygieny, kterou on ještě je schopen sám vlastně udělat. Jo? Že není dobré. Že se řekneme, no ale já to budu mít mnohem rychlejší, mu to trvá, ale to není účelem, není mít to rychle hotový s tím, že potom on bude v naprostém prostě úzkostném stavu a bude mu nepříjemně a příště už bude křičet, jenom nás uvidí, ale je třeba vhodné si teda dát o 5 minut víc, ale přizpůsobit se tomu člověku a respektovat jeho limity, to je hrozně důležitý a zapojit ho do toho, jo? Když třeba je důležité začít od spodu končetin, no, já jsem viděla pečovatelku, která přišla a dala
sprchu prostě paní na hlavu, jo, a paní začala křičet. Já říkám, na to nemusím mít demenci, začala bych křičet taky, jo, to je prostě nevhodný. Takže začít od spodních končetin, vlastně, že jo, a dát mu žínku do ruky a navíc třeba i ten pohyb, aby se začal umývat sám, jo, protože kolikrát, když už ten člověk zapomene vlastně, jak se teda má umýt, tak když my pomůžeme mu ten pohyb navíc a začneme tu akci, jako tu aktivitu vlastně, kterou chceme vykonávat s ním, tak on si na to vzpomene, jo, tam je zase ta jiná paměť toho pohybu a to ještě je zachovaný. Takže a je důležitý, třeba mu to můžeme zpříjemnit, můžeme pustit nějakou hudbu, kterou má rád. Můžeme dát i jako hezké vůně, esenciální oleje, můžeme to jakoby přestrojit na takovej wellness, jo? Ta koupel nemusí být nepříjemná, ale může to být i taková masáž, jo? A necháme ruční, jsou i lidé, kteří prostě tak si nechá tričko na sobě. Není potřeba. A ono potom, co se stane, když on cítí, že my ho respektujeme a cítí se s námi v bezpečí, tak mít na sobě mokrý tričko není úplně příjemný. Takže on, když vycítí, že OK, tady je to vlastně v pořádku, neděje se mi něco tak strašného, tak mu pak můžeme říct, a není vám v tom zima, v tom tričku, sundáme ho, a vlastně on i sám vlastně potom časem se toho trička zbaví nebo toho mokrého ručníku na zádech zbaví. Je to vlastně, jo, je to celý takový příjemnější zážitek, jak pro pečujícího, tak o toho opečovaného. Já když to tak celé poslouchám, tak mě z toho vlastně jednoznačně tak jako vyvírá jeden takový pocit, že my prostě musíme přizpůsobit nejenom tedy to myšlení nebo to jednání tomu nemocnému, ale vlastně i celý rytmus toho dne, toho života, protože my jsme zvyklí dělat ty věci efektivně, jasně, rychle, jeden úkol splníme, jdeme od něj, jdeme k dalšímu úkolu, ale tady to přesně, co jsi říkala, že třeba je potřeba ten úkol rozkouskovat na několik úkonů, případně do toho ještě nějaký jiný. No jo, ale tak to třeba s takovým jídlem, protože tam si člověk říká, no tak jedna hodina oběd, už jako 3 hodiny třeba nic nejedl a teď jako se tady v tom nimrá, ne, nějak to nejde. Mám jít od toho, nebo mám zkusit nějakou jinou metodu, nebo jak to funguje s tímhletím? No, u toho stravování je taky dobré toho člověka hodně stimulovat předtím, pokud má, když třeba vyvine nějakou fyzickou aktivitu, třeba jdeme na procházku, jako aby mu vyhládlo, protože pokud člověk celý den sedí doma, a jenom sedí a nic nedělá, tak jako ani nemá chuť jakoby k jídlu, protože nepotřebuje extra energii. Takže pokud je to možné, tak prostě můžeme předtím zařídit procházku nebo nějakou aktivitu, kde on vyvine, prostě vyčerpá energii. A je dobré taky třeba na talíř dát méně věcí, jo? Třeba my chceme, aby se hodně naje, tak mu dáme velkou porci. A on uvidí velkou porci, řekne, ježišmarja, to nesním. A už prostě to jakoby v negativní nějaké reakci. Když mu dáme trošičku, anebo třeba řekneme, hele, ochutnej, jo? A zapojit ho třeba i do toho vaření. Můžeme spolu připravovat ten pokrm a dávat mu ochutnávat. A co si myslíš o tomhle? A je to ještě, chybí tomu něco, a tak ho jako zapojit, dávat mu ochutnávat, anebo, jak se říká, jako finger bites, že když ten člověk už příborem prostě neví, co s tím a jak by to použil a proč to tam je, tak mu dát na malej talířek prostě pár kousků něčeho, co může zobat rukou nebo prsty. Jak se říká, prostě ruce jsou příborem králů. Je to tak. Takže menší porce, aby ten člověk nebyl už prostě jakoby se podívá na tady, řekne si, ježiš, má to nesním, ale to spíš bylo, to je zajímavý, to ochutnám, a už toho moc není. Občas se taky stane, že ten člověk jakoby nevidí celý ten talíř. Takže je třeba zajímavé zkusit ten talíř pootočit, nebo dát na kontrastní, jo, když máme bílý stůl a na něm bílý talíř, tak ten člověk ho třeba neuvidí. Jo? Takže tam kontrast barev taky může hrát roli, že prostě může mít červený talíř, nebo nějaký jinak barevný, nebo prostírání, které prostě tam bude kontrast těch barev, aby ten člověk si uvědomil, že teda tam talíř je. Ale jako je důležité respektovat ten rytmus a je taky jako vhodné toho člověka do toho zapojit. Takže ho můžeme vzít za ruku, dát mu příbor do ruky a vlastně ho navíc tou rukou k ústům, a on, když udělá sám ten pohyb, protože když někoho my uvozovkách krmíme, můžeme to předvést? Ano, tak se dáme ruku pod ruku, uchytíme jako za palec, já si tady vemu příbor a takhle toho člověka krmím. A on ten pohyb té ruky k těm ústům už způsobuje to, že se nám aktivuje reflex, že ty ústa se otevřou. Úplně jsem měla pocit, že bych potřebovala něco, ten piškotek. A tady ten úchop té ruky, to není z mé hlavy. Je jedna paní v Severní Americe, v Severní Karolíně, ve Spojených státech, teda Týpa Snow, a ta se zabývá přesně pozitivním přístupem k méči, a ona se to nechá tento úchop dokonce i patentovat. A je to vlastně, ale když se podíváte na její stránky, tak ona to tam popisuje a je tam video tady toho úchopu. Takže nám ještě jednou, jak se paní jmenuje, abychom ty stránky správně našli. Týpa Snow.
TEEPA, snow, jako sníh, .com. Napíšeme to tady o přestávce, když tak na stolek, a můžete si to přijít obsat. A je tam velmi, jsou tam velmi užitečné praktické rady vlastně. Je to teda všechno v angličtině, takže člověk musí být znalec anglického jazyka. A jsou tam obrázky třeba. Ale je tam video na tady ten úchop té ruky, kde vlastně my díky tady tomu úchopu dáváme tomu pacientovi pocit účasti a aktivuje se tam ten reflex otvírání úst. A to samé třeba, i když potřebujeme vyměnit inkontinentní pomůcku, tak se dá vlastně ten člověk, že se veme za ruku a vlastně, teď to tady nebudu provádět, ale že vlastně on ví, kam my budeme hmatat, co se bude dít, a my zároveň jsme schopni reagovat na jeho impuls, pokud by něco mu bylo nepříjemné, tak ucítíme tlak na tu ruku. Jo? A tím vlastně tam se vyvíjí ta spolupráce, naslouchání toho druhého, a když třeba on by chtěl krmit, nebo abychom mu podávali stravu, já nechci říkat to slovo krmit, ale chtěla, abychom mu podávali stravu rychleji, protože má velký hlad, tak ucítíme v jeho ruce, že už nás vede rychleji. A pokud naopak chce, aby jsme zpomalili, tak jakoby nám dá tlak, že nás zmírní. Takže je tam vlastně i potom tím dotekem dochází k té komunikaci přes dotek. A je to úžasný. Mě napadlo, když jsme takhle chytla za ruku, tak on to člověk považuje téměř jako za samozřejmé, ale asi je dobré si to zopakovat, že ty máš docela chladnou ruku. Ano. A možná bych se lekla, kdybych nevěděla, co se mnou děláš, protože opravdu ta ruka byla chladná, takže asi zahřá. Jo, určitě. Tím já dotekem. Se omlouvám. Já ne, takže se neomlouvej, to jenom si říkám, že to jsou takové momenty, kdy člověku možná ani nedojdou, ale mám-li chladnou ruku a sáhnu na nemocného, tak on se může leknout, a já teďka nevím proč. Možná, že mu nevadí ten dotek, ale vadí mu ta teplota té ruky. Mluvila se o tom pohybu, ale ne každý může chodit na procházky, nebo venku je ošklivé počasí. Mm-hmm. Můžeme použít třeba ty balónky? Tomu určitě, já jsem právě nedávno měla příležitost přijít do vlastně úseku následné péče, geronto následné péče v Bohnicích, psychiatrické léčení v Bohnicích, a viděla jsem tam pacienty jenom na lůžku, vlastně bez jakékoliv stimulace, a říkala jsem si, jo, tak co by se tady dalo, a vlastně přinesla jsem, to je zbytek mých nafukovacích balonků, přinesla jsem tam na sedmilůžkový pokoj nafukovací balonky a jenom jsem s ním začala pinkat, a najednou ten člověk, jako spousta lidí, kteří leželi na lůžku, si najednou sedli na postel, začali reagovat, že jo, to jsou velmi, velmi neškodné, tím nemůžeme nikomu ublížit, i když ho někomu spadne na hlavu, tak z toho nemá modřinu, takže tady ty balonky vlastně pracujeme tím reflexy, ten člověk se probudí, kouká, kde co je, jsou různé barvy, takže to je stimulace a aktivit je nespočetné množství, které můžeme dělat, jo, jsou třeba i lidé, kteří, ale je důležité opravdu třeba, když mám někoho doma, a často jsou takové situace, že třeba ten nemocný najednou přemysťuje různé věci. A my si říkáme, ježišmarja, proč to furt přemysťuje? Asi má potřebu nějaké stimulace motoriky nebo něco přemysťovat. Tak je dobré mu dát prostě bezpečné prostředí, kde on tu aktivitu, kterou potřebuje vykonávat může. Takže mu třeba uvolnit prostor se stolem, dát mu tam spousta šroubků, matiček a nebo blok, papír, tušku, aby on vlastně mohl v bezpečném prostředí, a dát mu tam krabičky různých velikostí, různých forem, a on to do nich může všechno naskládat, jak potřebuje, aby vlastně my jsme mu neříkali, ne, nedělej tohle, ale aby jsme vlastně mu dali prostředí, ve kde může bezpečně jakoby vykonávat tu aktivitu, kterou potřebuje. A ještě taky je dobrý se zamyslet nad tím, jakou vlastně potřebu on tím uspokojuje, že je dobrý najít ten spouštěč. Pokud je nějaké v uvozovkách nevhodné chování nebo nějaký ten behaviorální psychologický symptom demence, tak je dobré najít zatím ten spouštěč. Na co ten člověk reaguje, proč najednou je úzkostný, proč najednou začíná rychle chodit po pokoji. Jo? Je to, pokud se třeba to chování opakuje v určitý konkrétní čas v den, třeba je to vždycky po jídle, je potřeba třeba ho zavést na toaletu nebo tlačí ho guma u kalhot. Já jsem jednou měla paní, která byla velmi agitovaná, uschopná po jídle, a zjistilo se, že měla příliš prostě stažený pásek u kalhot, jo? Ale nikdo o tom nevěděl, a teď prostě začalo jí být nepřijak. Jak se najedla, tak si chtěla prostě povolit břicho, ale nemohla. Takže je důležité jakoby najít ten spouštěč, co způsobuje to, že tomu člověku je nepříjemně a začíná mít nějaké teda v uvozovkách to nevhodné chování. A jako vhodné je potom ten spouštěč odstranit, protože tím se odstraní vlastně ten nekomfort a na to nepohodlí toho člověka. V tomhle mají samozřejmě větší výhodu nebo výhodu ti, co pečují doma, protože je tam ta pozornost je zaměřená pouze na jednoho člověka a není tak roztříštěná. Nicméně může se mi stát, že všechny tyhle ty dobré rady já použiju, a teď jako mám pocit, že se to u nás doma tak všechno krásně jako vyladilo, a najednou přijde den,
kdy je to všechno úplně jako jinak a nic mě nefunguje. Co mám dělat? Jsem úplně zoufalá, pláču, protože prostě mám pocit, že svět je nespravedlivý, že přece já dělám všechno správně. No, tak zavoláte své nejlepší kamarádce, pobrečíte si do telefonu. Ono, já to chápu, ty dny prostě je to jak roller coaster, jak na horské dráze, jednou nahoře, jednou dole. A je strašně důležitý, aby ten pečující prostě dával na sebe pozor, opečovával i sám sebe a necítil se špatně, třeba se obrátit právě na odlehčovací centrum nebo i na nějakého jiného příbuzného, který zrovna v ten den by mohl přijít vytrhnout ten z paty. Hmm. Není to o tom, že by naše péče byla neadekvátní, ale prostě nemoc postupuje, nevíme, co ten člověk zrovna nemocný prožívá v ten den, co se prostě mu vrojilo v hlavě a neznamená to, že to všechno, co děláme, je špatně. Jo? Samozřejmě, pokud se třeba člověk přestěhoval nemocný do jiného prostředí, tak tam máme jasný prostě změna prostředí, to může způsobovat určitou reakci, ale pokud jsme my na naší péči nic nezměnili, není potřeba vlastně si říkat, ježišmarja, všechno dělám špatně, ale prostě jsou momenty, kdy je hůř, jsou momenty, kdy je líp a dávejte i pozor jako sami na sebe, protože toto není jednoduché, takže bych se obrátila na venek, jestli v ten den by mohl někdo přijít, anebo vlastně říct zase a znova to zopakovat, všechno je v pořádku, on dělá to, co člověk s demencí dělat má. Je to jeho v uvozovkách job a on má být prostě nestabilní, on má být neklidný v určitých chvilkách, ale je dobré vlastně hledat ty spouštěče a snažit se je eliminovat. Hmm. A taky asi je dobré si říct, to jsem tady říkala na začátku, že prostě tyhle ty věci nepřijdou sami k pečujícímu. Nemáme to někde, jako když matka má dítě, tak tam ty instinkty samozřejmě nějakým způsobem fungují a tak víme podvědomě, co máme dělat. Tady to je úplně jiná situace, proto nikdy nesrovnávejme nemocného s dítětem. Byť se nám to někdy zdá podobné, tak to rozhodně není to samé, nejsou to paralely, takže ani my nemůžeme očekávat, že nám vlastně všechno naskočí. Mm-hmm. A pokud se třeba máme pocit, že my jsme způsobili jakoby tomu nemocnému nějakou úzkost, nebo tak je třeba fajn se mu i omluvit. Je úplně normální říct, jo, mě to fakt mrzí, já se omlouvám. Já jsem ti chtěla pomoct, ale nevyšlo to. A neměla jsem v úmyslu ti ublížit, ani jsem neměla v úmyslu, aby ti bylo hůř. A já se ti prostě omlouvám. Jakož jsme jenom lidé, oni jsou také jenom lidé a je to vlastně o tom vztahu a je, i když z našeho hlediska, z pohledu z naší reality je třeba reakce toho nemocného neadekvátní, ale my už vlastně nevíme, jak dál, tak je taky úplně v pořádku jenom si sednout a omluvit se tomu člověku. Říct, promiň, ale já už nevím, co bych pro tebe dál mohla dělat a je mi to líto. A je to úplně v pořádku vlastně komunikovat otevřeně a mít tu empatii a tu validaci té emoce i vůči nám, jo, protože my taky potřebujeme ten respekt a takovou tu něhu a pochopení jako pečující, stejně jako ten. Je to takový hezký návod i na obyčejný život, že? Ano. Budeme klást otázky, ale já bych, jestli dovolíte, tak já si vezmu slovo jako první, položím jako první otázku, protože jsem tady o přestávce chodila mezi vámi a měla jsem tady takový hezký příběh, který bych chtěla probrat s Johanou. Paní pečuje o svého muže a dvakrát se stalo, že muž byl v takovém jako depresivním stavu a říkal, já už prostě tady nechci být a pomoz mi to skončit, pomoz mi umřít. A paní na to krásně odpověděla, ale to přece nejde, co bych se tady bez tebe počala já, co by se tady počaly děti, máme děti přece. Tak jsem se ptala, co bylo potom, jak na to pán reagoval a paní říkala, že vlastně jako smlknul a už se k tomu nevrátil. Tak já bych si řekla, že to je jako správný přístup, ale já tady nejsem o toho, abych si něco myslela nebo říkala, protože ty seš tady na to odbornice, tak mohla bys nějak okomentovat tuhletu příhodu? No, to je asi jedna z nejtěžších situací, se kterými se, myslím, můžeme setkat jako pečující. Když ten člověk vlastně už ztrácí chuť být mezi námi. Já zase si úplně nemyslím, že je vhodný jako o tom se vůbec nebavit, protože vlastně smrt čeká nás každého. Staří lidé, kteří trpí demencí, to mají ještě vlastně asi trošku blíž než my. A myslím, že není asi... Chápu, že pečujícím prostě není příjemné se o tomto tématu bavit, ale jestli třeba je možnost prostě nějakého psychoterapeuta nebo někoho, kdo by vlastně mohl doprovodit toho seniora vlastně v jeho starostech, nebo protože ono, i ten člověk, vlastně, který je nemocný, tak
neotevře se tak tomu pečujícímu, tomu rodinnému příslušníkovi, jako by se otevřel někomu jinému. Mm-hmm. A jo, já jsem třeba pracovala s lidmi, kterými svěřili spousta svých tajemství a takových starostí a řekla mi, já s tím ale nechci tu moji rodinu zatěžovat. Takže potom bych si řekla, že by třeba bylo vhodné najít někoho zvenku, který vlastně si vytvoří trochu s tím člověkem nějaký vztah a bude mu naslouchat. A jo, bugy, no, třeba pejsek to nemám obrátit. Je to pravda, může to říkat i pejskovi. Takže... No, samozřejmě si myslím, že bylo vhodné řešení, že to by jako je fajn, ale co bych si bez toho počala, že mu vlastně dáme ještě nějakou hodnotu a třeba mu najít i nějakou jakoby, věc, kde on se cítí, že je ještě přínosem, přesně, jako jak bych to bez tebe zvládla, nebo a pomůžeš mi s tímhle, to je taky dobrý, ale tohle je takové téma, které si myslím, že je vhodné tomu člověku dát prostor. Dát mu prostor na to, aby vlastně vyjádřil, co potřebuje a třeba říct, čeho bojíš se něčeho, nebo bolí tě něco. Třeba zjistit, co mu, jakoby, jestli má nějaký fyzický nekomfort, jestli není nějaká bolest, jo, jestli má teda dostatek spánku, jestli není úplně vyčerpaný, nebo jestli, jo, a tak dále. Já teď proč těká, Buky, pojď sem. Tak nejdřív se sem zavoláme pejska. Buky, pojď sem. Pěj si, může. To mu tady nelíbí asi. Nechce. No, tak uvidíme. Takže tak, takže a jinak prostě snažit se třeba najít i někoho externího, může to být, a nemusí to být jako vyloženě odborník, třeba soused, jo? Pokud ten člověk byl v kontaktu se sousedama a povídali si, a jestli by sousedovi nevadilo přijít ho vyslechnout na půl hodinky, na hodinku, jenom aby si prostě popídali a možná, že prostě to pomůže, že ten člověk vypovídá, co potřebuje a vlastně potom se přeorientuje zase na něco jiného. Mohl by to být třeba někdo z rodiny, kdo není každodenním kontaktu s tím člověkem? Určitě, taky. Pokud ten nemocný se bude cítit komfortně, dostatečně, aby se vlastně pustil do této konverzace. A když to už načal to téma s tím pečujícím, tak asi ano, že jo. Tak mezi tím, co se Johana přivolá pejska, tak já se zeptám, jestli jsou... A už je tady první dotaz, takže... Já mám jeden dotaz, který se týká toho, o čem jsi mluvila předtím, a to bylo to, že někdo, že teda ten náš blízký říká, že mu někdo krade věci. My jsme se teď potkali, nebo setkala jsem se s případem, kdy vlastně paní se stěžuje, že jí někdo vyměnil všechno oblečení, protože ona zhubla. A vlastně všechno to oblečení je velké. A prostě podezírá všechny, že jí to vyměnili, že tohle nikdy nebylo její oblečení. Tak to ještě jako asi se dá trošku nějak vysvětlovat a validovat, ale jako myslím si, že pro toho pečujícího je strašně těžký, když ho ten blízký obviňuje. Že když to je v tom domově, je to strašně nepříjemný, ale je to vždycky takový ten mezikrok ještě. Ale když jsem dcera a maminka mi bude říkat, ty jsi mi sebral všechno v oblečení, tak je hrozně těžký v tom jako nebejt emočně angažovaný a co se s tímhle dělat. No, to jsou situace, kde vlastně je hodně dobrý mít někoho, kdo přijde třeba zvenku. Protože jakmile už ten vztah je nějakým způsobem narušen třeba s tou dcerou a ona si myslí, ježiš, ty jsi mě okradla, tak v tuhle tu chvíli, buď to se počká jako nějaký čas, ale v tuhle tu danou chvíli už jako toho člověka jako těžko přesvědčíme, že to tak není. Jo. Ale je třeba vhodný taky vybrat oblečení, které má stejnou barvu nebo je hodně podobný, aby to prostě bylo co nejvíc podobný tomu, co už ten člověk měl. Ale jinak bych řekla klidně požádat i nějakého jiného rodinného příslušníka, který tam přijde a řekne, tyjo, tak ta sejda ti to vzala, no to je divný, tak já s ní promluvím. Jakože najít si takového, aby ta maminka, ano, aby tam byl nějaký spojenec, kterého ona akceptuje do té reality a bude se moct vlastně o tom vypovídat a vylít si to srdce, jak je to vlastně strašný, že jí všechno ukradli. A pokud už je vlastně negativně naladěná na všechny členy rodiny, tak je dobrý prostě zavolat někoho externího, který vlastně jakoby tu situaci umírní. A pak třeba jako i zakomplimentovat, ale ti to sluší, tohle to prostě je hezký, nebo víš, jako tak ty komplimenty, to je i takovej jako facilitátor na to, aby jsme se do toho vztahu napojili na toho nemocného. Když němu přijdeme a řekneme, ježiš, ty máš ale krásnou halenku, to ti sluší, to máš dneska nějakou speciální příležitost, nebo to je nový, nebo tak jako, když člověk dá kompliment, tak jako je to takový pozitivní z té naší strany, tak se snažit jako naladit na to, ale chápu, že vlastně ten pečující stejně má, jako by tomu nerozumí a je vlastně vnitřně raněný, protože dělá to nejlepší, co může. A ta maminka to odmítá. A tam je důležité si říct, to není o tom, že by ta moje máma na mě byla naštvaná, ale tam mluví ta demence. Tam je důležité říct, to je ta nemoc. To jsou prostě symptomy té nemoci a ono to jakoby trošičku se nám uleví, když si řekneme, ona dělá to, co dělat má s demencí. I když jako
bolí to. Bolí to stejně. Nebudeme říkat, že ne. Tak, děkujeme. Tak prosím, vy jste se chtěl na něco zeptat? Já tu otázku s dovolením zopakuju, aby byla slyšet na mikrofon, aby byla slyšet v tom záznamu. Bavili jsme se tady o tom, že uspůsobit prostředí nemocnému, ale tady máme pána, který žije 50-60 let stále v jednom domě. A tam je vlastně spíš taková snaha nic neměnit, aby poznával ten svůj domov, ale přestože teda se nic v tom domově nemění, tak pán už přestává poznávat, jak si nebo netrefí na toaletu a tak podobně. Tak jak vlastně bychom měli přizpůsobit prostředí nemocnému, tak aby vlastně pořád měl pocit, že je doma, ale zároveň, aby to bylo jednodušší pro všechny. Mm-hmm. Tak na to jsou různé typy. Je důležité hlavně, aby to prostředí bylo bezpečné. Takže pokud ten člověk najednou chodí s těmi francouzskými holemi a jsou tam takové ty koberečky, různé předložky a tak, tak o to může zakopnout. Jo? Nebo vlastně i když ty francouzské hole nemá. Takže tam potom je důležité třeba použít lepenku a ten koberec prostě celou vlastně konturu, obvod přilepit lepenkou silnou k zemi, aby nebylo možné se to schrne a sroluje a ten člověk zakopne. Pokud není schopen najít toaletu, tak je dobré dát cedulky a označit dveře. Jo? Tam se dá, pokud už nefunguje dvojité WC, tak se tam dá dát i obrázek. Jo? A třeba se dát, pokud ten člověk myslí si, že toaleta je v kuchyni, tak na dveře od kuchyně dát šipku a teď obrázek toalety a směrem vlastně tam, kde ten záchod je. Často se stává, že toaleta je bílá a podlaha je taky bílá. A to těm lidem splývá, takže oni nevidí. Je dobré tam třeba dát při teda lepenkou taky potom přidělat koberec, který má kontrastní barvu, aby oni viděli, že teda ta záchodová mísa je tam a že pod ní bude třeba černý nebo červený nebo modrý koberec, kontrast barev. My jsme tady vlastně i měli o tom přednášku, o tom uspůsobení domova, tak já bych možná ještě doplnila, že třeba vypínače, tady zrovna koukám, že je bílý na zdi, na bílé zdi a to je přesně to, co ten člověk nevidí, že to člověka dezorientuje, takže prostě zapomeňme na design a dejme tam růžovej, svítící, to samé i třeba záchodové prkénko, pokud máme třeba schované hrnečky někde ve skříni, tak vyndejme dva hrnečky, nemějme jich tam 8, ale mějme prostě třeba jenom dva a opravdu neměnit ten domov tak, že z něj uděláme nemocniční prostředí, ale měnit ho tak, že zjednodušíme, tak jak ty jsi to naznačila, prostě zjednodušíme všechny ty místa, kde se ten dotyčný přesně pohybuje. Dají se identifikovat různě prostě šuplíky, kde co je a snažit se třeba, když máme koberec, který má hodně jako motivy, tak to někdy může taky způsobit takové jako halucinační stavy, nebo ten člověk s demencí si pod tím může představovat třeba hady a je nervózní a bojí se tam chodit, takže potom třeba jednobarevnější dekorace jsou vhodnější. Takže jednoduché i tady v tom, v tomhletom. Ano, občas některý lidi na to nereagují, ale zrcadla také můžou způsobit, že jako vlastně takový šok, nebo se sundavají zrcadla, protože na to ten člověk může reagovat. Pokud je tady někdo, kdo má s tím zkušenosti s nějakou úpravou domova dobré, tak klidně se přihlašte, řekněte, já to zopakuju, nebo pak si to tady můžete říct. Tamhle jedna ruka nahoře. Ano, měli jsme tady i dvě dámy z cesty domů, které tady o tom také mluvily, čili na tom YouTube kanálu Alzheimer Café je to také k dohledání tenhle ten večer. Byla ta nejšilnější otázka pro jako, nebo věc, kterou řeší pečující, já chci domů. Jo, ale vždycky oni o tom mluví, že jako já přeci toho svého blízkého nedám, neumístím do domova, když on pořád jako říká, že chce domů jako v tom domově, nebo jsou z toho zoufalí, ale ty lidi to říkají, i když jsou doma. Co s tímhle dělá? No, já ještě bych doplnila, než chceš zopakovat otázku? Já myslím, že ne, protože jo, tady to zní celkem dobře. Jenom bych doplnila na to téma předtím, jak jsi říkala, knihovna na dveřích, kolikrát třeba i lidé s demencí mají tendenci manipulovat kliky a teď my se bojíme, že to rozbijou. Takže je třeba i dobrý nainstalovat zámečky nebo kliky jako na zeď nebo na nějakou dřevěnou tabuli mimo. Jo? V určitých zařízeních jsem to i viděla, že tam prostě byly klíčky nechané a různé zámečky, aby oni mohli si manipulovat, jak potřebují s tím zámkem a tak dále. To je velmi dobrá otázka, já chci domů. Ten člověk hledá, musíme zjistit, co jako z tomu domova mu chybí. Je to, hledá nějakou osobu, hledá manžela nebo chce domů, protože se tam staral o děti a teď má potřebu vykonávat nějakou činnost, která mu dává pocit, že se stará o to dítě. Nebo je to pocit bezpečí, že
nebo rodiče, jo? Že tam je, většinou je to buď to place, takže místo, nebo osoba, nebo nějaká smysluplná činnost, nebo nějaká, jako, nějaký režim. Jo? Takže on třeba, pokud vždycky chodil do práce, vracel se v 5 domů, tak on si teď třeba myslí, že je v práci, protože je kolem 5 a potřebuje se vrátit domů a vykonat nějakou činnost, připravit večeři pro děti. Takže není, rozhodně se nemá říct, ale ty už doma seš, tak se sklidní, nic se neděje, už seš doma. To prostě ten člověk v tu chvíli nepochopí. Takže mu třeba říct, aha, tak jo, tak půjdeme za 2 minutky domů, jenom tady něco dodělám, mohl bys mi pomoct a snažit se ho třeba, já bych teď potřebovala, jestli by si mohl pomoct s tímhletím a pak půjdeme domů. Snažit se to oddálit trochu a dát mu nějakou činnost, kde on nám bude pomocí. Málo kdy, když se někomu řekneme, já bych potřebovala, mohl bys mi tohle podržet 2 minutky, já potřebuju si něco zařídit, tady udělat a mít ho vedle sebe, tak když mu dáme jakoby ten význam toho, že on je nám pomocníkem, tak to málo kdy odmítne. A je možný, že třeba za pár minut už na to zapomene. A když ne, tak bych ho vzala ven na 10-minutovou procházku a pak bych se vrátila domů. A můžeme se vrátit na to samé místo, ale on má pocit, on třeba potřebuje mít pocit, že někam jakoby vešel zpátky, že má ten pocit, že šel domů. Jo? Takže mu dá tady ten vlastně komfort přes to, že teda tak jo, tak jdeme domů. A obejdeme blok a tak jo, tak jdeme domů a on pak vlastně se sklidní, protože teda už je doma. Jo, že tam je, no jak říkám, buď to dát nějakou činnost a snažit se jakoby změnit tu myšlenku na ten domov, anebo vyloženě vyjít ven a vrátit se domů. Tak to bylo, myslím, vyčerpávající. Tak máme, ano. Tak já to, jestli můžu, tak to zopakuju, protože to si myslím, že je velmi důležitý dotaz, to asi řeší spousta lidí, když jde rodina s maminkou na procházku, tak maminka se oblíká příliš moc, případně neadekvátně počasí, to znamená, že je takzvaně lidově řečeno nabalená, za chvilku je spocená a vlastně ale tam jde o to, že asi má pocit, že jí ta zima možná bude, proto se takhle hodně oblíká. Teď my vidíme, že venku je horko a maminka už si bere třeba 3. svetr. Co máme v tu chvíli dělat? Zase určitě vím, podle toho, co tady vyprávíš celý večer, že nemá cenu jí ten svetr rvát z ruky. Ne. Já bych vlastně první, nad čím bych se zamyslela, je to teda strašná tragédie, když bude venku jí horko. Jako říct si, do jakého stádia my jsme připraveni narušit si náš vztah, založený na důvěře a respektu s tím nemocným, aby jsme dosáhli svého cíle. Jako jde o život. Nejde. Tak bude mít 3 bundy. A třeba počkáme, až bude venku úplně splavená, tak řekne, není ti náhodou horko? A ono jí třeba horko bude, řekne, jo je. Tak si tu bundu jenom odložíme tady. Jako bude třeba, ona bude potom už jako víc příznivěji se chtít tu bundu sundat, než aby jsme jí prostě doma přesvědčovali o tom. Když ona se bojí, že jí bude zima. Jako, jak, ať má ty bundy 3, jako o co jde, jako v podstatě. Jo? Budou se na nás na ulici lidi koukat divně, jako who cares, jako, no jako že přesně, jako koho, jako o co jde, jo. Pak to, když nejde o život, tak jde, jo, takže... No. Nastydne. Oni totiž, přesně, ty seniori potom ještě jako s demencí jako mají jakoby narušenou tu senzitivitu kůže a nevnímají vlastně tu teplotu správnou toho okolí, tak jak ji vnímáme my. A tam je jako důležitý potom, jako myslím si, že větší problém, když je zima, tak bych určitě prostě vzala, nejdřív třeba by bylo fajn, kdyby jsme se oblíkli my první, jo? Že ona uvidí, když my budeme někomu říkat oblíkni se a my se oblíkneme potom a my budeme mít vlastně tričko a kalhoty, ale je potřeba si vzít ještě svetr a bundu a čepici, tak když uvidí, že my se oblíkáme, dáme i pejskovi kabátek a všichni jsou oblečení, tak potom třeba ten člověk si řekne, aha, jo, nebo pootevřeme dveře a třeba ucítí, jako, že je chladno, nebo uvidí, nebo mu dát třeba i vizuální nějaký kontakt, ukázat mu teploměr. A mohla by zkusit třeba to, že si vemu bundu maminky na sebe a řeknu, hele, podívej se, to je hezká bunda. Maminka třeba budu doufat, že řekne ano. A říkám, tak si vem jo, na sebe. Taky, určitě. Mohlo by to zafungovat. Taky. Je to je možný, tam vlastně není jeden recept, který se aplikuje na všechny situace stejně, na každého člověka. Na někoho zabere jedna věc, na někoho vlastně zabere něco jiného. Takže to je taky skvělý nápad. Ježíš, ty máš skvělou bundu, tak já si vemu. Já jsem takhle pracovala s jednou paní, která odmítala francouzské holá, ale měla velké riziko pádu. A začínala jsem tak, že jsem si je vlastně brala a já říkám, že to je praktický, to se o to můžu opřít, to je skvělý a vlastně ona mi to pak, jako jsem to tak vychvalovala, že mi to záviděla a chtěla si je pak brát taky, jo, takže, ale účelem bylo, aby je vlastně integrovala nebo zapojila ona do těch svých procházek a tak dále. Takže je to možné taky vzít si bundu, je říct, že to je měkoučka, teploučka, tu už ti nedám, vem si tu moji, jo, jako může taky, spíš tak jako hravě, nenásilně, anebo říct, tak, nebo si vzít tu bundu prostě sebou,
sebou ven a venku třeba po pár minutách. Mami, počkej, já se to jenom takhle odložím, já jsem se chtěla podívat, jak ti sluší, nebo já bych si tě chtěla vyfotit v té bundě, jo? Najít nějakou záminku jinou, jo, ježiš, to si vem, to nám ladí k sobě, tak se vyfotíme a pak už se třeba zapomene tu bundu sundat. Jo, je to tak prostě nenásilně toho člověka dopracovat k tomu, co my chceme, ale určitě ne nějakým odmítáním. No, to, co jsme tady říkali, přesně. No, začíná to už vlastně ve chvíli, kdy maminka se podívá z okna a vidí, že fouká vítr. Neví, jestli je teplý nebo studený. A už je jasný, že jí bude zima a chce se oblíct. Tak třeba jí navrhnout alternativu, než aby měla bundu péřovou, tak jí dát bundu neprofukovou. Jako aby stejně měla pocit, že je teda přikrytá, že něco na sobě má. A dát jí bundu, ale tenčí. Jo? A pak prostě venku třeba časem si to může sundat. Ale jak říkám, pokud nejde o život, tak... Jak říkala jedna dáma, která teďka dělá průzkum v domovech, kde se pečuje o seniory s ohledem na jídlo a kde říkala, proč by ti lidé si nemohli dát večer kávu, když na ní mají chuť. No, že pod ní nespí, teď nespí stejně. Přesně. Ono to je mi někdo řekne, na jakou nemoc umřou, když si dají večer kafe. Přesně. A my totiž máme takovou nějakou představu, jak by ten člověk měl, jaký by měl mít režim, co by měl dělat, co by dělat neměl. A to je přesně případ. Taky jsem slyšela jednu paní, která prostě každý ráno se dávala cigaretu a černou kávu a teď se naskytla prostě v pobytovém zařízení a nosila jí ráno prostě pečivo a čaj. Ale ona to nikdy nejedla, ale ona prostě měla ten svůj zvyk a proč by najednou se to mělo dělat jinak? Protože my si myslíme, že pro ní je lepší, aby měla pečivo s čajem, když je zvyklá mít cigaretu a černou kávu. Jako je potřeba opravdu přizpůsobit se tomu člověku a respektovat to, co on si přeje až do poslední chvíle. Mě k tomu napadá ještě jedno, že jak to posloucháme, jak já s tím naprosto souzním, tak je to tak děláme v sněmovně, že jenom chci říct, že to je strašně jako vyčerpávající, že to vyžaduje fantazii, kreativitu a tu snahu, tu dostatek sil, taky si odpočinout, tak jenom to jako komentuju, ale když se jako pozorka chce, tak lze vymyslet lecos. My jsme třeba měli v sněmovně a naštěstí tam je balkon pána, který byl kuřák, ale nikdy neměl svoje cigarety, protože ho bavilo v pozorkách někde vždycky jako si vysomrovat takzvaně, jak se říkalo. Takže na jeho manželka vždycky dala nám ty cigarety a on viděl, že pečovatelka má, tak si vyžebral do spokojené, dal si jednu cigaretu, já nevím, za den třeba, nebo nevím, za dlouho. Ale tu kreativitu a tu fantazii je potřeba podpořit silou a odpočinkem, protože to je běh na dlouhou trať, tak jenom to jsem chtěla říct i všem pečujícím, že to všechno krásně zní a je to super a je potřeba od toho odpočívat. Určitě, no a proto se jako nebát požádat o pomoc v okolí, mezi známými, mezi přáteli, mezi sousedy a využít i odlehčovacích center, které nabízejí vlastně pobyty krátkodobé pro seniory s demencí a vlastně se nám uleví, je potřeba načerpat energii, protože, jak se to říká v letadle, nejdřív musíme dát masku sobě a pak ostatním. Pokud my se vyčerpáme tou péčí o našeho blízkého, tak to nikam nevede a nepomůžeme ani jemu a my z toho budeme... Že to není jednoduchá záležitost, to prostě není, nebudeme si říkat, že ten svět bude zalitý sluncem, nebude, ale můžeme aspoň tou laskavou péčí, lec čemu s pomoci. Tak já bych jenom doplnila, aby to bylo slyšet, měli jsme tady další příklad k těm tepelným rozdílům, takže pokud už nepomůže jaksi naše nějaká kreativita, jak jsme tady říkali, tak jeli na blízku někdo blízký, ideálně vnoučata, protože ty většinou platí na prarodiče, to už jsme si tady taky několikrát říkali, tak použít je, protože tam by to možná mohlo zafungovat, ale zase znova, jak už tady bylo řečeno, je potřeba zkoušet a různé metody a různé přístupy a jeden den to platí, ale druhý den to zase neplatí, že jo, takže pořád, jak jsme říkali, není to prostě jednoduché, je to leckdy vyčerpávající, ale je to jediné, co můžeme pro svého blízkého udělat. Bavili jsme se tady o tom, že někdy lidé projeví přání zemřít, že už prostě nechtějí být a dost často tady, jak zaznělo ze zkušeností, to jsou lidé, kteří byli ve svém životě, dejme tomu, na exponovaných pracovních pozicích, lékaři, ředitelé firem, ale i prostě člověk třeba manuálně, který pracoval celé léto a celá léta
a měl prostě pořád v ruce, dejme tomu, hoblík, kladívko, nevím, a najednou nemůže, protože už třeba tak nevládne. A tak najednou si připadá velmi neužitečný a zkouší se spousta metod, jak tu užitečnost, jak si říkala, podrž mi tohle, podej mi toto, ale ten člověk cítí, že to není jako to jeho, protože on přece jako byl, on rozhodoval, on tvořil a najednou jenom prostě podrží, nevím, vařečku, talíř, něco. Jak s tím má pracovat, jestli vůbec to nějak lze? Tady právě si myslím, že je důležitý ta individualizace péče. Já bych člověkovi, který byl zvyklý, třeba byl účetní a prostě vypisoval faktury a pač na kalkulace a to, tak bych mu dala přesně ty věci, se kterými on byl zvyklý pracovat. Takže bych mu klidně na pokol dala kalkulačku, notýse, koupila bych i nějakou účetní knihu, kde to je nalinkovaný, jak byl zvyklý, aby to bylo co nejvíc podobný tomu, co on byl zvyklý dělat ve svém životě. Takže pokud někdo rovnal krabice, pracoval prostě třeba ve skladu a rovnal krabice, tak bych mu klidně i do pokoje nadala prostě krabice a tě přerovnává, jakoby uspokojit tu jeho potřebu, že my se snažíme třeba dělat. Tak si budeme zpívat, budeme tancovat, budeme omalovávat, budeme péct, ale pokud je člověk, který tuto aktivitu, kterou my mu nabízíme, nikdy předtím nedělal, tak mu to asi není blízký a určitým způsobem on se s tím nestatužňuje a nenachází v tom nějakou hodnotu. Takže bych mu dala vyloženě něco, co on byl zvyklý dělat a pokud mu chybí činnost prostě profesní, pracovní, tak bych mu dala, pokud to byl lékař, tak bych mu klidně dala nějakou knížku z obrázky prostě lidského těla a něco, kam může psát recepty a třeba pár skleniček, které vypadají prostě jako skumavky nebo jo, aby to samozřejmě bylo bezpečné, ale aby ta jeho konkrétní potřeba byla uspokojená v tom prostředí a samozřejmě bezpečně. Je pravda, že ne vždycky ty balónky, které tady máme poházené a které jsme tady vychvalovali, pomůžou. Protože oni jsou takové jako obecné aktivity, takové jako líbící se všem, ale je potřeba opravdu si přijít na to, vlastně, co ten člověk je zvyklý vykonávat a snažit se naladit se na to, co jeho baví, co baví jeho a co přináší pocit vlastně uspokojení jemu a ne jenom nám. Tak bych jenom doplnila nebo zopakovala to, co tady padlo zase ze zkušeností. Pro všechny lidi je vlastně fenoménem hudba a často pomáhá. A hudba je jeden z posledních věcí, která v tom vlastně v té hlavě zůstává. Ty vzpomínky na tóny, tak jestli tohle se dá nějak začlenit a jestli to pomůže. Určitě. My jsme s hudbou hodně pracovali v pobytových zařízeních, kde jsem pracovala. Měli jsme vyloženě personalizovaný playlist, že rodina nám dala seznam skladeb a písniček, které ten člověk měl rád. A dali jsme mu sluchátka, když byl třeba neklidný, tak jsme mu dali sluchátka s tou hudbou a najednou ten člověk začal prospěvovat. A tak nějak se pohupoval v rytmu a sklidnil se. Takže hudba určitě dělá zázraky, pokud je to samozřejmě styl hudby, který se tomu člověkovi líbí. To musím zopakovat, nejhorší práce bude asi se šéfy a bývalými řediteli. Oni když uvidí, to je protože... s nima, i když jsou v důchodu. Ale protože ono, ta práce pro ten personál je náročnější, když mají vlastně pacienty, kteří jsou neklidní, se kterými nejsou schopní si vytvořit vztah, tak ta práce je vlastně nepříjemná a ten pečovatel jde domů úplně vyčerpaný, nešťastný a zoufalý. Ale když vlastně nastavíme v tom našem pracovišti metody, které umožní těm pečovatelům vytvořit si vztah s tím seniorem a ta zkušenost té koupele není prostě bitka, že se tam musíme prostě tahat o ten ručník a to mídlo, ale je to vlastně taková harmonická wellness zkušenost, tak ty pečovatelé budou v lepším rozpoložení, ty seniori také a to vedení by asi mělo cítit, že tam něco funguje lépe, takže i to vedení by mělo být lepší. Tam jde o to je přesvědčit, aby prostě dali přístup tomu personálu k těm správným nástrojům, jak pracovat v těch komplexnějších situacích. Ale vlastně se uleví potom všem a je tam taková potom harmonie a funguje to jako mnohem líp. Jarka by ještě chtěla něco doplnit, ale já jenom se zeptám, jestli se nechce někdo na něco konkrétního zeptat, než... Jo, aha, je města ředitele zařízení. Jo, takhle. Tak. Ono je také dobré těm lidem dát pocit, že něco rozhodují. Protože když jsme v zařízení, kde vlastně je nastavený určitý režim podle nějakého
jídelníčku, takže nerozhodujeme, v kolik hodin jíme, ani co jíme, nerozhodujeme, kdy je naše koupel, jestli já třeba jsem zvyklá se sprchovat večer a je mi to ráno vyloženě nepříjemný a často na to myslím, jestli já budu jednou v pobytovém zařízení, kde mě budu naprostě na tom rozvrhu sprch dopoledne, no tak budu křičet, protože to nemám ráda. Takže jo, a tam, takže je důležité, nebo je taky fajn, dát tomu člověku možnost něco rozhodnout. A můžou to být maličkosti, jo. Dáš si vodu nebo čaj? Když chceme, aby pil, tak nezeptáme se, a chceš pít, ale, nebo vem si vodu, ale dáme mu na výběr z více možností a ten člověk má pocit, že se aktivně účastní toho výběru té aktivity, jo? Že mu dáme na výběr ze dvou, ze tří věcí, jo? Nebo a chceš stačit tuhle halenku nebo ten svetr. A on má potom pocit, že když je to někdo, kde teda byl v řídící pozici celý život, dělal rozhodnutí a teď si v pobytovém zařízení, kdy už nerozhoduje vůbec nic ani sám pro sebe, natož pro ostatní, tak mu dát pocit, jakože má ještě právo se rozhodovat a že on si to vlastně rozhodnul sám, jo? Co má na sobě a jestli bude mít ten čaj nebo tu kávu a dát mu třeba i činnosti, jako podílet se na přípravě stolu, jo? Dát příbory, prostírání a to rozhodne, jestli jsou vpravo nebo vlevo. A když budou nakřivo, tak to nevadí. Jako akceptovat, že tam je nějaká třeba odchylka od nějakého standardu kvality, ale ten senior nebo ten pacient bude vlastně uspokojen, že to rozhod tak, jak to chtěl on. Tak to mám jednu poznámku, že určitě super, to je pro šéfa, který chtěl rozhodovat, ale já mám pár lidí, kteří tohle s úzkostí naprosto. Když máte vybrat, jaký si mám vzít tričko, tak prostě v tu chvíli konec. A v tom je právě ta individualizace té péče, že to, co vlastně navrhuju pro jednoho člověka, jak říká tady Šárka, vlastně bude úplně špatná metoda a špatný přístup pro někoho jiného. A v tom je důležité toho vlastně seniora nebo toho člověka nemocného znát, vědět, co má rád, co nemá rád a pozorovat i jeho neverbální komunikaci. A když prostě najednou vidíme, že je zděšený, že se má rozhodnout, tak ho rozhodneme za něj, jo? Nebo jako nebudeme ho těm situacím vystavovat zbytečně, pokud to není nutné. Ale pokud někdo prostě všechno odmítá a byl někdo, kdo byl zvyklý rozhodovat, tak je zase fajn mu ten prostor dát. Je to opravdu o tom, že to musí prostě na míru šitý oblek každému člověku. Každý jsme jedineční a i v tom stáří ta demence je jakoby jedna, ono to je tak smutný, protože to je vlastně jakoby jedna diagnóza, pod kterou si myslíme, že spadají určité charakteristiky a teď jako si myslíme, že ty lidi, co trpí demencí, jsou všichni stejní, ale nejsou. Oni mimo tu škatulku té demence mají svoji osobnost, svoje preference, svoje hodnoty, svůj životní styl, jo? A je strašně důležitý to přizpůsobit tomu individu. Tak nám by se také nelíbilo, kdyby se k nám ostatní chovali stejně, jaksi uniformně, jako ke každému dalšímu člověku. My na to často zapomínáme, protože vlastně se zaškatulkujou tou diagnózou a už se jakoby, no tak ten spadá tam a s ním se musí pracovat takhle, ale není to tak, že by na všechny bylo potřeba stejnou metodu a že by stejně fungovalo. Já na tomu, protože do toho dneska baví úplně jako extrémně, protože je to hodně praktický a strašně se mi líbí, jak jsi říkala, že každý, že je vlastně představa, že někdo sprchuje ráno, jo, nebo prostě, že nemůžeš rozhodnout, co budeš mít jídlo, tak někdy stačí se jenom jako si to uvědomit sám za sebe. Přesně tak. Určitě, jo, třeba přesně někomu poděkovat tomu člověku, nebo se mu omluvit, jo, protože málo oni by furt se jako by se omlouval on nám, protože on vlastně řekl něco, co nedává smysl a není pravdou, ale ještě jako oni hrozně ocení potom, že se ten člověk omluví. A nebo teda, jak říká i Šárka, poděkovat a vlastně, když jim dáme nějakou smysluplnou činnost nebo je požádáme o pomoc, jak jsem říkala, v tom oni jako hodně se najdou lidi a cítí se užitečně a pak říct, ježišmarja, ještě, že tu seš, díky moc děkuju, to mi fakt pomohlo. A prostě, jo, že ten člověk je valorizován, má ještě nějakou hodnotu a smysl a vlastně se to posune na jinou úroveň. Není jenom
pasivní příjemce nějaké péče, ale je někým, kdo se jí aktivně účastní s náma, kdo o ní třeba i rozhoduje, jo, což je hodně, hodně důležitý. To je potom zase patient partner approach, jakože partnerství s tím pacientem, kdy on se vlastně aktivně podílí na té péči. A to je ohromný, jako to je velký rozdíl potom ve výsledcích, které pozorujeme. Tak ještě někdo nějakou otázku, nebo půjdeme domů? Když teda můžeme dávat na výběr. Chcete se ještě někdo něco zeptat? Vypadá to, že ne. Tak já bych moc poděkovala Johaně. Doufám, Johaně Křížové, doufám, že na jejich kurzech, kde učí zdravotnický personál, nejen jak pečovat o lidi s demencí a o seniory, bude narváno. Protože myslím, že takovou pečovatelku bychom si asi všichni pro své bližní přáli. Takže moc děkujeme za krásné povídání. A děkuju. Alzheimer Café probíhá každé první úterý v měsíci jako osobní setkání. Přijďte, ať v tom nejste sami. Více o projektu, tématech a hostech najdete na webu alzheimercafe.cz. Organizátorem akce je nadační fond Seniorina a Alzheimer nadační fond.